Ve Valašském Meziříčí dokončili regeneraci posledního z 5 městských sídlišť. V místní části Podlesí mají obyvatelé k dispozici nové chodníky, parkoviště, mobiliář, osvětlení, samozřejmostí jsou polozapuštěné kontejnery na odpad a úpravu zeleně. Stavební práce byly zahájeny v červnu roku 2023. Slavnostní zakončení a předání do užívání veřejnosti se uskutečnilo 15. srpna 2024. Přestřižení pásky za účasti zástupců města a dodavatelské firmy zpestřila cymbálová muzika Polajka společně s tanečním souborem Bača. Já mám svou velkou radost, protože můžeme teď udělat jednu velkou tlustou čáru a říct, všechna sídliště ve Valašském Meziříčí prošla touto rekonstrukcí. Město v průběhu několika let investovalo do právě tohoto typu staveb více jak 250 milionů korun. V momenty, kdy se dílo daří, ať jakékoliv, tak dělá radost a myslím si, že bude snad dělat radost i všem, co budou užívat. Projektanti mysleli i na děti a sportovce. Ti mají k dispozici pingpongový stůl a hřiště na míčové sporty. Menší děti potěšilo hřiště s řadou herních prvků. Líbí se mi tady, protože tady chodí děti a můžu si konečně někdy zahrát fotbal. Mě tady baví úplně všechno a tady na tohle hřiště nejvíc chodí malé děti, takže si s nimi můžu zahrát nějaké hry. Původně projektované náklady se podařilo soutěží snížit o 10 milionů korun na konečných bezmála 38 milionů korun, plně hrazených z rozpočtu města.